Takže servus lidi, zdravím vás Martin a vítám vás u nového sněžného videa. Tady jsem si chtěl sklouznout, ale nějak mi to nevyšlo, protože mi prostě mi nefungují boty, to je ten problém. Takže a máme tady video, což je napůl room tour a napůl ochutnávka nového cosi pití, co mám uklizený tam vzadu u sebe ve spížině. Jak pojďte za náma, tady dávejte bacha, tady si občas houpeme s kameramanama, nebo s kameramanem ještě s pár lidmama. A toto jest můj nový home, kde bydlím. Tady mám podpěry, tady to je takhle uklizené, aby mi tam nesněžilo, nepršelo. A tady, když se podíváte, tak tady mám odpaďák svůj, který je úplně zasraný, ale vlastně to nevadí. Tady kvalitní český dřevo. Tak pojďte dovnitř, já se tady otevřu, teda množu odevří, no. Měl bych si tady oklepat nohy, ale to děláme lekce, no, aby se to nerozpadlo. A tady si takhle pěkně sednem. Tak, sednem si tady. Tak, tady je kde sedím, tak je můj obývák. Tamhle za mnou, proti mně je tam, kde spím a ještě tady mám vařič. Studený vařič, na to, když si sednete, tak umrznete a umrzne vám i pičel, určitě. Tak, teď si šláhnem teda do mý tajný skrýše. Tradadamp. Nějak záhadně se mi tady objevila Tania, a.k.a. Pití s jabkem. A mám pro vás lidi špatnou zprávu. Takovou moc špatnou zprávu. Já jsem se to dozvěděl taky od něj. Víte, co udělali Penny? Tady to vezmeme, tady to zahodíme, protože nerecyklujeme to. Tady jsou ještě cigara. Vidíte, tady nám někdo chodí kouřit. A já to si tady musím zamykat. Ale ještě, když se teda k tomu lidi vrátím, oni začali dělat papírový brčka, už je to mrdá. Kámo, ty papírový lidi, papírový brčka, napište mi do komentářů, jestli je fakt máte rádi. V Mekáči tam už to prostě úplně, už tam radši nechodím. Tady máme strčit brčko, takže ho vezmete a píchnete ho tam, jak péro do svý přítelkyně. Takže vezmete a je tam. Tak. Na to jabko, vidíte? Podíváme se na složení, který máme tady zleva. Složeně, pitná voda, jablečná šťava z koncentráku 20%. Máme tam cukr, máme tam kyselinu, nějaký sračky a kyselinu žitronovou. Chraňte před slunečním svitem a před tím, aby na ně to nepršelo a mraz. A spotřebujte během do dvou pracovních dnů. Máte to napsané nahoře. Do 10.12.2023. Lidi, to Penny si o mě myslí asi, že jsem kokot. Vždyť rok 2023 ještě není. A 10.12. teprve bude. Nevím. Tak ještě dáme ochutnávku. Já z toho trošku fakt cítím ty žity, když je to ten koncentrák. Jinak teď jsem si to ještě lidi všiml. Oni tady píšou ještě čas, takže do půl pátý, do večera to musíte mít vypitý. Jinak, když to nevypijete, tak se z vás stanou zombíci. Takže, lidi, děkuji moc za skliknutí tohoto rozstříhaného videa, který bylo se slide, house tour tady v tomto baráčku a ochutnávku tady jablečný. Takže mějte se hezky a lidi, dneska vyšel Rockstar. Prosím vás, běžte na to video, běžte se ho schlídnout, běžte tam mrsknout ten like, běžte tam mrsknout ty odběratele. Co jsem koukal, tak za celý měsíc jsme stihli dát 6 odběratele navíc. Z toho 2 jsem musel prostě přinutit lidi z práce, aby ho dali, protože jsem jim držel takhle u krku tu kudlu, že dáš mi odběr nebo dostaneš před piču. Takže dávajte lajky, dávajte odběry a mějte se hezky a servus!